Vás tady vítám u dalšího videa, tentokrát je to další díl z naší společné série z Hearthstoneu. A dnešní díl bude ve znamení Huntera. Proč? Protože prostě jen tak. Hunter se vyznačuje tím, že má svoji skupinu zvířat, má Beasty. Beast je jakoby znamení pod tím, že tady máte tady kartu a pod tím napsaný Beast, takže tato karta buď to nějak ovlivňuje další Beasty, nebo někteří jiní můžou ovlivnit. Jeho speciální schopnost je, že dá, nebo Hero Power, že dá 2 damage nepřátelskému hrdinovi. Jenom jemu. A tak my jdeme hrát. A to zaměřování té schopnosti se může i nějak měnit, můžete ji zvětšit, že bude silnější, nebo taky, že ji můžete zaměřit nějakým spelem nebo minionem. A Hunter je docela fajn, mně se líbí, docela ho i hraju. A nás to už připojuje do hry. Tak kdo pak bude ten šťastník? Nebo šťastník, to uvidíme. A Malfurion, jo. Ach jo, ty jeho rohy, tyjo, odkaď mu to roste. Máš těžkou hlavu, co? Docela pěkná ruka. Jo, to je dobrá ruka, to si necháme. Máme Arcane Shot, Seržan prostě dá nějakýmu, vybereme miniona a ten mu dá jeden útok tohleto kolo. A my nemáme nějak co hrát. No tak to asi zničíme. Jo, zničíme asi tahle bomb. Já si teďka mám 2 damage, ale stejně by je mě dal příští kolo a potom do kola, že jo. Takže je lepší tahle. A my asi dáme Animal Companion a je udělat tu 3-2. Dobře. A takhle. Tak to pak vypadne, Míša. Čuně. No dobře no. Tak aspoň tahle. Tak Houndmaster asi nějak nepoužijem, protože ten nám ho zabije. Nebo ne? Jako jestli ne, tak se vůbec zlobit nebudu, ale vůbec. Já vám si udělá dalšího ten vochyfulák, fakt jo. Ne! Bastard. Papa. Možná to je plýtvání, ale proč to nevyužít, že jo? Protože já si potom karty škrtím. Moc dobře, a potom je to hrozný, jo. Děláme si tady ohníček. No, tak tam ty lepší karta vypadnout fakt nemohla. No asi nic jiného neuděláme, jo, ale vypálíme. Protože kdyby nám padl aspoň nějaký Beast, jo. No tak uvidíme, hele. Něco jakože dobrý. Ne! Nevyhasil oheň. Udělá, já 5-2. Jedině jedna. A něco mám taky. Dobře. Tak, dostaneme ho. Jej. Kdyby jsme ho třeba no, konečně. Tak a my ani nebudeme nafukovat, ale dáme a ten korn. A jestli není blbej, tak mě tu Micro Machine zničí. Jestli jo, tak budu i docela rád. No, že mě ho nechá žít, protože bych rád. Tak ne no. Jo. Zrovna jsem chtěl říct, že by mě ho nechal, ale ne, prostě ne. No, děkuji pěkně. A já dostanu 2 damage, no. To není příjemné. Tak, 2. 5. Je, ale to je pěkná kartička. My rovnou vytáhneme třeba. No to necháme. Doufám, že mě aspoň jednou nechá žít. Dáme tohleto. Pokud mě nechá žít ten bastard. Jo. Jestli mě zabije, tak asi mi dáme Houndmaster. Další docela štve, hele. Ta 5-2 mu tam žije až moc dlouho. No, já ani nedivím. Tohle třeba, tohle tak, já vím, že to není nejrozumější, co bych mohl udělat, ale už. Teďka se mě prostě musí zbavit tou 5-2, už mě fakt štve. Jestli mě ho zase nějak zabije, tak jak už nevím. Potom dáme asi na něho tohleto, tomhleto a vypálíme. Aha. Bezva. Díky. A jemu zase přežije? Ne. Ale už. Tak tento má, tomuto toho vychází, ale aspoň nemůže zahrát kombo. No já budu mít tam 11 životů.
Tak to nějak... No ty vole. To si fakt pomohl. Tohle je třeba na prázdno, to je jedno. Tohle tak. Vypálíme třeba tohle. Ach jo. Tak doufám, že nějakýho miniona vytáhne. Jenom jednoho. Konečně mu zničíme toho blbýho vlka, nebo co to je. Lva no. Ten charge jo. Ty, no já jsem mrtvej no. Mám sice rád Huntera, ale zase tak mě nejde. To jste si určitě všimli, ale to nevadí. Aspoň vidí, že mi to vždycky nejde. A my dáme ještě jednu hru, abych vám to ještě lépe ukázal a konečně aspoň jednou vyhrál. Potom bychom mohli třeba udělat sérii s Tavern Brawly, protože to jsou takový speciální zápasy. A jsou docela zajímavý. Tak uvidíme, tak třeba jednou někdy. Tak jdeme hrát, tak opak Anduin, dobře. Ten se bude hodně healovat, tak uvidíme. A to je docela krásná rukáž na něho. Deadly shot, ok. Proto děláme něco levného, jo, to by šlo. Takže pokud něco mi dá tohle, potom tohle, jo. Já už si to plánuju dopředu, ale stejně to potom změním, takže se nedivte. A ten Knife Juggler, to je úplně úžasná karta. I když jsem si ho musel vykraftit. Jo, tak tahle, tak jo, takže zadám tohle. Nic nehraj, máš to zaká. Já něco říkám. Dáme asi Arcaneu. Jo. Já vím, že to je plýtování, ale já chci zahrát jeho. Potom zahrám tohle. Asi zahrám tohle, příští kolo počkáme. Ach jo. Kámo, já prostě chci, aby mě přežil. Než dáme tohle, konečně už dáme toho Juggler. Já vím, že ty jdou spíš ofenzivně, ani se mě nedivte, protože já chci, aby mě ten Juggler přežil, protože to je úžasná karta. Když dáme tahle a nic, potom dáme tohle. Jo, dobrý. To ti uznám, hele, to můžeš ještě. Dáme tohle a potom trepku. Nebo dáme radši trepu nebo trepu tahle, asi jo. No, nech mě ho. Ne, vůbec, ne, žádný Holy Smite. Nech mě ho. Jo, tohle, Shadow. Děkuju. Ach jo. No jo, jen se vydíluj, ale že bys to třeba dal, mně to ne. Třeba tohle. A pak nám přijde. Já jsem to zase prohrál, já v tomhletom prostě nemám štěstí, fakt v tom reveálu. Dáme tohle a tohle, pokud něco vyndá, tohle. Okay. A snad se ho aspoň konečně jednou dotkneme. Jo, ale tohle to ti zabiju, to nechci, to tam mít nebudeš. Do koho? Do velká oka. Kámo, toho ti prostě zabiju. Tobě to dá, tak ti nedá, Trpu. A to si necháme. No, jakže to je? Jo, doufám, že zautočí, no určitě zautočí do mě. Jo. No, si zautoč. Medvídek na cestě. Tak a už nic nehraj. On je snad hluchý, fakt. No a toho ti stejně zabijem. Dobře, tak ne. Zkusíme ten Deadly Shot třeba. Jo, zkusíme ho. Hele. To by šlo. Tohle. No, vytočíme tohle a tohle. Příští kolo mu ho zabiju, ale už. Já vím, že byla chyba, ale já jsem chtěl, aby, když už jsem mu teda dal toho seržanta, tak aby mu aspoň něco udělal. A jsme na tom docela stejně. Ale... Sakra. Deadly shot. Tohle a tohle. Jo. Dobrý. A Houndmaster, dobře, takže dáme tohle. Tohle, hop. Papa.
Jo, já jsem omlouvám, že jsem byl teďka stícha, něco jsem tady řešil. A omlouvám se, jestli někdy ale to je ženská z pekla normálně. Jo, teďka si uhýlne, no. To je úplně ženská z pekla, to vám přísahám. Tadle a tadle. Jo. Úplně nesnáším, to je strašná otvora. Ano, Megera jsem chtěl říct. Třeba tadle a tadle. Těch se musíme zbavit prostě. Já mám radši, když má prázdný stůl nepřítel, ale nemáme moc zdravé miniony, jako. To je sice krásný, že máme takovej damage, ale nemáme moc zdraví. Takže jo, to ještě přežiju, to ti schvaluju. Ne, tak ne. Hele, to jsme si nedomluvili, jo. Co pak přijde je, hele. Tadle. Já chci, aby mě ta Micromachina přežila, protože on se jí teďka nemá jak zbavit. A jestli mě ho nechá, tak budu mít 5-2. Což je vždycky fajn. 5-2 je vždycky dobrá. A tak uvidíme, tak jdeme na to. A jo, jen se vyhýluj. Ale že bys to dal mně, to ne. A nehrál ani. Pak mi přijde, ale to je krásný. I'm sorry. Jo, vzdal to, no. To je prostě úžasná karta, když dáte Hero Power, tak dostane 2+2. A je z něj hnedka 6/6, krásná hra. A já bych to asi touhletou hrou zakončil, já vám děkuji za sledování, děkuji, že jste se na mě podívali, doufám, že se vám zatím na našem kanále líbí. A já vám děkuji za pozornost, doufám, že teďka nelitujete, to bylo strašný, já jsem tady úplně vyplýtval své mládí, ach jo. Tak doufám, že to neříkáte za svými počítači. Já vám znovu děkuji po 150. a mějte se krásně, nazdar. Já ještě